Je tady pan Odvárka. Dobrý večer, pane Odvárko. Taky pojedete na dovolenou? Nějakou menší. Tak, děti ze základní školy plní výzvu po vyučování, mají za úkol krást. To je prej v Budějovicích, to bude asi nějaká základní škola stanu. Tady pes založil v domě požár, příčinu ho zachytila kamera. To se stalo v Americe. Ale proč? No pes ho psal a dotknul se, jak jsou ty dotykový ovladače. Kdyby tam byl ten knoflík, tak se to nestane. No a on ťapnul na ten vypínač a vypálil celý barák, no. Cyklistu srazil levhart, to je v Indii, to u nás zatím nehrozí. A druhá věc je, no srazil ho, protože asi předjížděl levhart a ten nedával pozor, že jo. Mladý muž se v Ostravě přišel zeptat na služebnu strážníků, zda není v pátrání. A byl. On to bral jako, jestli udělal přijímačky asi. Udělal. Tady pak noviny píšou, dobrý den, nejsem náhodou v párání. Takový malej překlep, hned je to jiná zpráva. A prosím, šokující, žena se zamilovala do modelu letadla s písním a chce se za něj provdat. Zvaruju vás, abyste to jakkoliv znevažovali nebo zesměšňovali. To jsou novodobí takový letušky, se jim říká, ty mají rády letadla a budou s nima žít. Ale nikdo si nemůže dovolit to nějak umenšovat. Jasný? No, tak, to by bylo všechno.